Když jsem si přečetl, že vás oslovil přímo premiér Andrej Babiš, tak jako vidím tu větu napsanou, rozumím tomu obsahu, ale zajímalo by mě, jak to vlastně vypadá, když to vám zavolal premiér a říkal, potřebujeme 4000 postelí? Říkáte to správně, zavolal mi pan premiér, byl v místnosti s panem ministrem zdravotnictví profesorem Prymulou, takže mluvili jsme vlastně takhle ve třech a bylo to tak, ano. Máte jako představu, co se s těmi postelemi, protože ty se teď vlastně, pokud jsem to správně pochopil, netýkají toho připravovaného prostoru nebo té polní nemocnice v pražských Letňanech. Máte představu, kvůli čemu je vlastně stát poptává? Takhle já přesně samozřejmě nevím, protože pro nás to bylo ve velmi krátkém čase zorganizovat výrobu, najít kapacity pro to, takže nestaral jsem se přesně, kam ta lůžka půjdou, ale samozřejmě ze znalosti zdravotnictví, když vím, že těch opravdu akutních lůžek je v Česku 45 tisíc, 4 tisíce znamenají téměř 10% z toho objemu, tak si myslím, že budou potřeba určitě nějaké nové prostory, kde těchto 4 tisíce lůžek může stát. Něco samozřejmě může znamenat doplnění kapacit, které jsou dneska v nemocnicích, ale nevím to přesně. Takhle konkrétně jsme se o tom nebavili. Mimochodem, jak často trvá dohoda mezi ředitelem Linetu a předsedou vlády České republiky ohledně 4000 lůžek? Takhle já bych to chtěl upřesnit. Pan premiér, respektive pan ministr, nás požádal o nabídku. Dohoda znamená, že máme podepsanou smlouvu, nebo že jsme si plásli rukou, nebo že řekli prostě dodejte to. Ale my jsme opravdu za 24 hodin zpracovali tu nabídku, což neznamená jenom cenu, která je samozřejmě důležitá, ale znamená to, že dokážeme i hned dodávat, takže teďka ten míč je na druhé straně. Samozřejmě do toho ještě hovoří fond státních rezerv, kdy někdo z těchto oficiálních míst řekne Linetu, ano, tady máte smlouvu, podepište to, anebo začnete to dodávat. Takže my tu dohodu nemáme, my jsme jenom řekli, jsme schopni to udělat, rychle. Ve firmě jsme našli takový mechanismus, aby jsme byli opravdu schopni de facto druhý týden od dohody začít dodávat a teďka jsme v tom stavu a čekáme, jaká bude odezva. Takže jestli to úplně správně chápu, ten, nevím, jestli to je úplně klasický obchod, na jaký jste zvyklí, ale vlastně ta dohoda není ještě hotová a může se taky nakrásně stát, že to neklapne. Může se stát, že to neklapne, nebo že klapne nějaká část z toho. To všechno se může stát. Všechno mezi nulou a tím množstvím je možný a jsme na to takhle připraveni. Ano, je to urgentní situace, která se prostě řeší ze dne na den a chápu, že ta skupina, která o tom rozhoduje, tak potřebuje data pro ty svá rozhodnutí, aby to mohli potom začlenit do těch svých plánů, protože lůžka to je jenom součást celé té mozaiky. K lůžkům je potřeba personál, ta lůžka někde musí stát, musí být napájena elektrikou, musí k ním být přiveden kyslík v případě těch intenzivních lůžek. Musí tam být další přístroje. Takže my jsme jenom kostička z velké mozaiky. Poměrně důležitá kostička, minimálně v tomhle ohledu. Bez lůžek to nejde, ano. No, ale bez toho personálu to taky nejde. Chápu. Je to, pokud to klapne, nebo vůbec v nějakém gardu, tak je to pro vás transakce, na které vyděláte? My jsme firma, která je zřízená za účelem výdělku, ale jak jsme k tomu přistoupili, protože co se týká zakázky třeba 1000 lůžek, tak to není něco super výjimečného, co by se v Čechách nedělo. Jenom v posledních několika letech jsme měli několik takových zakázek. Všechny se soutěžily na cenu, všechny se soutěžily na nějaké technické parametry, kritéria, kvality. Takže tak, aby nemohly vzniknout žádné spekulace, jestli jsme se na tom neobohatili nějak výjimečně nebo na úkor té situace, tak my jsme vzali ceny, které jsou vysoutěženy tvrdě v těchto tendrech a prostě jsme je přepsali tady do té nabídky, protože to množství je podobné, jako už jsme historicky dodávali. A můžu říct, není to nejvýhodnější obchod, který by se dal udělat v Evropě, protože v Čechách se hodně soutěží na cenu a možná ta kvalita až ustupuje do pozadí.